Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se na nás díváte. Je tady další pokračování Studia Triko a dneska mám úplně speciálního hosta. Někteří nám samozřejmě budou zase vyčítat, že tady máme levičáka, my, kteří se považujeme za pravičáky. Ale za prvé, tím, že je tady Matěj Stropnický, já chci demonstrovat to, že pravice a levice spolu má mluvit, to za prvé. Za druhé, že ten svět nepatří o nic víc nám než jim a jim víc než nám. A za další, já myslím, že jsme se posunuli do doby, kdy dokonce ta pravice a levice se možná na spoustě témat dneska shodne. Takže Matěj, vítejte. Dobrý den. Vůbec to nejdůležitější, proč jsem vás sem pozval, je petice Mír a spravedlnost. Jasně. Protože my jsme vlastně oba dva chcimírové. Chcimír levý a chcimír pravý. Takže petice Mír a spravedlnost, proč vznikla, jak vznikla, kolik má petentů dneska a tak dále. Je to výzva, to znamená nikoli petice podle zákona, ale vlastně výzva, která má symbolickou platnost, jasně, protože naším cílem bylo po tom roce války na Ukrajině vlastně a ty neuvěřitelní mediální masáže, která jí jako provází, tak jako každou válku, ale tuhle válku nějak ještě o něco jako mnohem víc. Jo. Že vlastně se z veřejného prostoru úplně vytratila jakákoliv diskuze o strategii, cílech toho zapojení do toho konfliktu, který my jsme v tom konfliktu zapojeni. Že? Jasně. Kde jsem slyšel, že jsme hluboký týl. Jo. Taková jako vlastně, no, ta blízkost té země je v tomhle ohledu jako mnohem větší než v Iráku, Libii, Sýrii nebo něčem dalším, to je asi každému jasný. Takže jsme si řekli, že je potřeba do té veřejné debaty vrátit znova tu debatu vůbec, protože ta debata z té veřejné debaty úplně zmizela a je to jako jedno unizono, musíme fandit, musíme dodávat peníze, musíme dodávat zbraně. Pan prezident po nástupu řekl dokonce, že jakékoliv zbraně, krom jaderných, a to v co největší množství, tak my prostě se domníváme, že je potřeba, aby ta logika té války pomalu ustupovala a aby se prostě objevovala i nějaká logika míru, která vede možná k leccem, k podobným výsledkům, ale rozhodně jinýma prostředkama. No, mně připadá naprosto šílené, že mír je dneska vlastně jakoby sprosté slovo a chci mírové, že to je vlastně pro někoho jakoby nadávka. No, to je, jako, je to jedna z mnoha nálepek, který jsem v životě dostal. Dobrý, tak mám další, jako, ale je to spojený i s termínama jako kolaboranti. No. To třeba používali na Fóru 24, jo, který se už těšilo na státní dotace. To je takový Der Stürmer. No, ano, to jsou Polnice. A vlastně potom, řekněme, 14 dnů, 3 týdny, kdy to v té veřejné debatě jako bylo, ta výzva v lednu, kdy to bylo během prezidentských voleb, jsme to spustili, protože v těch prezidentských volbách nakonec tohle téma jako hrálo určitou roli. Hmm. Přece jenom oba dva ty kandidáti k tomu zaujali nějaký postoj. Teď já jsem neměl úplně blízko ani k jednomu z nich, ale přesto byl jako jeden kandidát o něco víc pro mír. Jo? Tak no, jsme vlastně se snažili, aby v té debatě tohle to se objevilo. Máme dneska přes 16 000 podpisů a k tomu nějaký 2000 ještě na papírových peticích, které tam postupně přendáváme. Začali jsme dělat podcast, který se jmenuje Náměstí míru, ve kterém se snažíme každý týden vlastně informovat, na YouTube to běží, se snažíme jako informovat o tom, jednak co je novýho v té válce. My jsme doufali, že budeme mít jako trvalý prostor nějaký v médiích, že se, když se něco stane, že to bude někoho zajímat, že jsou tady lidé, kteří mají tento názor. Ono by to podle mě lidi zajímalo. Jo, lidi jo. Ale bohužel přes média to prostě jako nemůže vůbec projít. Jo. Veřejnoprávní, no tak tam to je jako téměř úplný tabu. Všimněte si, že vůbec nejsou dialogy v médiích na tohleto téma. To prostě není připuštěný. Tak to nemusí být někdo z naší iniciativy konec konců, může to být třeba někdo jiný. Ale ta debata se vlastně skutečně regulárně vůbec nevede. Takže důležitý je, aby
lidi tu petici, pokud možno, nebo tu výzvu prostě podepsali, což na stránkách míraspravedlnost.cz je možný, je to určená pro veřejnost a čím větší množství lidí pod ní bude, tak tím logicky větší bude taky váha té výzvy. Že? My jsme to taky podpořili, protože můj podpis je tam taky, paní předsedkyně Majerová taky podpořila, protože já si myslím, že tohle to není o levý, pravý, to je prostě o tom, kam se má naše země ubírat a nejenom země, prostě naše společnost. Já se pohybuju v médiích leta letoucí a mě na tom nejvíc štve. Prostě ta naprostá jednostrannost médií, mediální masáž. Je to neuvěřitelné. Vy jste to zmiňoval taky. Prostě jak se můžeme správně ve svých životech rozhodovat, když nemáme všechny informace? No. Jako tohle nutně vede k tomu, že pak samozřejmě ta strana, která, nebo ta koalice, ta, teď nemyslím jenom vládní koalici, myslím tu alianci těch sil, který ovládají ten veřejný prostor v tomhle tématu, já neříkám, že v každém tématu, ale v tomhle tématu, tak začne dělat chyby logicky. Jo? A ty chyby ale stojí životy v tomhle případě, protože ten konflikt může prostě eskalovat dál a tady nejsou obranné mechanismy v té veřejné debatě, které by tomu uměly čelit. To byl hlavní motiv, my si jako výzva nemyslíme, že my zastavíme tu válku. Jasně. My jsme ale chtěli, aby veřejnost znova mohla jako svobodně dechat a začít si o tom říkat to, co si o tom myslí. Takhle se to občas projeví v nějakém anonymním průzkumu a najednou je vidět, že prostě ty procenta těch lidí, kteří chtějí, aby se to, ten konflikt vyřešil mírovou cestou, jsou jako hodně výrazně nad 50%. Ty, kteří chtějí, aby se přestali dodávat zbraně, například tak, jak to navrhujeme my, jako součást sjednaného příměří. Ne, že přestaneme dodávat zbraně a Ukrajino dělají si, co chceš, jak nám jako média manipulativně podsouvají. Takhle to v té výzvě není. Ale jednání o příměří by mohlo obsahovat v tom balíčku těch věcí taky to, že se přestanou po dobu trvání toho příměří. To příměří se vyhlašuje jako s cílem dojednat trvalej mír. No jasně. Tak aby se po tu dobu přece nebojovalo, jak sám taky nemůžou dodávat ty zbraně. To samý má být recipročně z druhé strany, ze strany toho Ruska, jinak ta válka nemůže skončit. A já vlastně postrádám formulaci cílů, se kterýma Západ tu válku vede. Protože tu válku nevedou jenom Ukrajinci, vede ji taky Západ. Já si myslím, že ji především vede Západ a na prvním místě Spojené státy. Je to velmi pravděpodobně, samozřejmě, čím dál tím víc vidět, že to, válka že svým to způsobem. Je, ale která se provozuje na ukrajinském válčišti. Ano, Ukrajina je především bojištěm, to je pravda, obětí taky toho celého konfliktu. A já vlastně postrádám veřejně, transparentně, demokraticky sformulovaný cíle, který v té válce chce teda Západ. U Ukrajiny je to jasný, Ukrajina chce zpátky všechno, co kdy přišla. A pak případně i reparace a ideálně všichni ruský prostě vojáci pryč a tak dále. A pak do EU, do NATO něco. U Ukrajiny je mi to jasný, ale u Západu já bych jako rád, aby vlastně tady byly formulované cíle, protože od toho se odvíjí taky vyhodnocování toho, jestli ty cíle jsou naplňovaný, za jakou cenu jsou naplňovaný, jestli jsou vůbec dosažitelný. To tady vlastně není, takže tady se válčí, posílají se peníze, umírají lidi a čeká se, že se to v nějakém okamžiku u Bachmutu zlomí. No tak jako to podle mě není prostě naprosto seriózní přístup, to není jako data-based prostě politics. Ono to má ještě jeden efekt, že kdokoliv vysloví jakoukoliv pochybnost, tedy pochybnost v tom, že bychom, že je špatně, když se teda nehledá mír, tak okamžitě dostane nálepku, že je proruský. Jasně. No, a tak to, my o sobě říkáme, že nejsme proukrajinští z mnoha historických a jiných důvodů, našlo by se jich dost, teď je tady nebudu povídat, ale že nejsme proukrajinští, neznamená, že jsme proruští. Ne, vy jste proruští, vy co jste to, ne, vy, ne, co jste to, ne, ti první signatáři? Ne, my si jenom víc než vítězství jedné strany přejeme ten mír. No. Přestože jsme si vědomí toho, že tím finálním agresorem toho posledního okamžiku je samozřejmě Rusko, protože Rusko zautočilo, ale to, že je tam strašná spousta věcí, které se staly předtím, tak jako v každém konfliktu, že se nedodržovaly minské dohody, to, že se nedodržovaly oboustranně, ale jako těch věcí je celá řada, to, že v tom taky má prostě
rozšiřování základen NATO směrem ve vztahu k Rusku nějakou roli. To, že jsou tam nějaké bezpečnostní obavy Ruska, které tomu předcházely, no to tam taky všechno je. Ale jako nic z toho neospravedlňuje ten útok samotný z našeho pohledu, ale zároveň jako nám to brání v tom fandění. Chceme prostě, aby se ty lidi začali znovu bavit jako lidi a lidi jako lidi se baví u stolu a ne prostě jako s flintama. Tam je dokonce možná ještě jeden moment, kde já nacházím určitou styčnou plochu se šestidenní válkou, kdy vlastně tu válku tenkrát taky vlastně začal Izrael, že prostě o chvilku předešel ty tři arabské země, které chtěli zaútočit na Izrael. Takže vlastně, jestli se i na té Ukrajině nestalo něco podobného, to vlastně ten ruský útok krátce nepředešel ofenzivu, kterou měla vést ukrajinská armáda vůči těm dvěma republikám. Ale to je strašně těžký prostě tyhle ty věci zjistit. Já se i vyhýbám záměrně paralelám s jinýma válečnýma konfliktama, protože většinou je každý ten konflikt prostě novej a řešit v něm tu předchozí bitvu nebo i ty paralely vlastně jako poprvé řečeno málo kdy funguje. No. Ale jako bezprecedentní tady a teď já jsem se účastnil prostě těch aktivit, které organizovalo hnutí Ne základnám proti americkému radaru v roce 2007-2008. Takže si pamatuju tu debatu tehdy jako účastník té debaty. Tehdy to bylo jako úplně jiný v těch médiích přece jenom. Tam jako byl normálně prostor pro to, přesně tak. Ano, a nakonec... Proto tady sedíte. Proto tady ten radar možná taky není nakonec. No. Jo. Proto tady sedím, děkuju, což je jako mimochodem věc, která si zasluhuje možná jako z mý strany kratičký komentář. Asi kdyby média fungovaly normálně, tak jako vy nemáte tenhle pořád a já do něj nemusím chodit. Jo. Jasně, a můžeme si povídat oba v České televizi. Protože bychom si asi povídali někde jinde, možná dokonce o něčem jiným, o tom, co na co no, máme přesně. Jako odlišný názory, těch věcí je poměrně hodně, nepochybně. No jasně. Jo. Tak tohle je výsledek jako tyhle bunkry, do kterých já teď občas chodím do jako internetových televizí při vší úctě, tak je vlastně trošku výsledek toho, jak ten ty různý odstíny toho středu politického si prostě zcela podmaňujou vlastně ten jako politický prostor a začnou za chvíli určovat, nebo už dávno určujou a teď už to jako teď to žijeme. Jako šíří se to, teď to žijeme, přesně tak. Tak kdo vůbec jako smí a kdo nesmí? A teď chci mírové, nesměj. Ty nesměj, ten názor je nelegitimní v té veřejné diskuzi, protože legitimní je jenom obhajoba té války. A to je... A to jsme někde... Já se jako vyhýbám slovům prostě cenzura, fašismus a tyhle ten slovník já vlastně se snažím fakt jako vůbec nepoužívat, ale zároveň ho občas pociťuju sám na sobě a budu na to muset vynalíst nějaký nový slova asi. A teď je o to, jestli na to máme hledat jiná slova, když to splňuje všechny atributy toho, že to tak je. No, no. Nějaká forma totality, možná zatím soft ještě, ale... Vtipný je, že oni na to pak vždycky řeknou, no oni si zase povídají o tom, jak je nikam nechtějí pustit a teď to říkají na té kameře, jenomže jako přátelé, jo, kdo nás sledujou, tak asi tohle to vědí. Tenhle ten pořad při vším úctě má úplně jako jinou sledovanost a jinou váhu, než jakou má prostě hlavní relace v České televizi, jako interview tam, jako prostě pořady na Nově, jako prostor v nějakým jako velkým čtením tisku. Tam třeba odmítli novinky otisknout reakci pana profesora Hořejšího, který je dohromady vlastně iniciátorem té naší mír a spravedlnost aktivity, na článek Mitrofanova, který prostě jako si přečte, nevím, několik desítek tisíc lidí. My na to pak ale nesmíme už reagovat vůbec. Jo? Novinky nám prostě řeknou, že ne. Na Seznamu to samý. Já jsem tam poslal reakci na článek, jediný, který od té iniciativě vyšel, že v který ovšem hnedka jako bylo pojar se psul, jo, vlastně tu iniciativu. Jediný, kdo reagoval, my jsme vyzvali vládu k nějakým věcem. Vyzvali jsme ji k tomu, aby přestala prostě dehonestovat ty oponenty, aby přestala šířit nenávist, aby přispěla k tomu jednání o tom příměří a o tom míru za těch podmínek, které tam jsou popsané. A taky, aby se revidovaly sankce, pokud se prostě vyhodnotí, že třeba jako spolu způsobují inflaci u nás, že prostě přispěli k tomu zdražení a tak dále. No, jediný, kdo reagoval, aby
jediný, kdo reagoval, tak byl vlastně ten Pojar na výzvu jako vládní, co, národní poradce pro bezpečnost nebo poradce pro národní bezpečnost máme vlády. Po americkém. Máme po americkém vzoru, máme spoustu věcí teď po americkém vzoru. Tak tuhle taky. I prezident. No, toho máme přímo delegovaného. Takže ten jediný vlastně na to takhle reagoval, vlastně řekl jenom, to jsme udělali Kremlu radost a tím to všechno bylo. A Seznam to dal do titulku a to byla jediná zpráva, která o té výzvě celý se objevila. Vlastně v nejčtenějším jako internetovým dneska médiu u nás. Tak to je přece strašný bias, to jako proti tomu, jak se proti tomu má bránit? Tím, že já svobodně na svém Facebooku natočím video, OK, tak jestli si jako naši oponenti myslí, že to je stejný, že to je jako stejný, že to je prostě ekvivalent debaty, že oni budou mluvit v rudým právu a já si budu dělat samizdat. Je to jako, to srovnání se bohužel začíná fakt jako vnucovat. Já jsem zrovna včera napsal takovou glosu, že problém naší společnosti není v tom, že lidé mají různé názory. Lidé měli, mají a budou mít různé názory vždy. Problém je, že se tady nevede ten společenský diskurs. Respektive, že si tady někdo opanoval ta média hlavního proudu a nám tedy zbývá nějaký ten samizdat, když to třeba tak budeme nazývat. Jenomže dokavať se ten diskurs nepovede v médiích hlavního proudu, tak to nemá řešení, protože jedni mají tlampáč a nás vypínají. No, je to tak, no. Je to tak, proto my si pak musíme zřídit prostě svůj vlastní podcast, to nás ale stojí spoustu času, že jo. Teď na to musíme schánět jako logicky nějaký základní finance. Prostě to je najednou práce, která zabere den, dva v týdnu, kterou mě nikdo neplatí. No, jsme lidé druhé kategorie. Já ji jako občan samozřejmě po nějakou dobu prostě budu chtít dělat, protože jsem se proto rozhodl, ale fakt jako s demokratickou diskuzí tohleto nemá nic společného. Já jsem léta měl pocit, že vlastně, když komunikujete jako nějak zajímavě nebo i řekněme jako kriticky výrazně nějakým způsobem, že to vlastně ty média chtějí, že to smysl způsobem vyžadujou, takže ten prostor nakonec nějaký vznikne. No tak jo, tady jsme tam udělali takovou díru, ale už je dávno zasklená. Vlastně. Já tady mám pár těch fousů, k čemu jste vyzvali vládu, aby ukončila slovní podporu válce a šíření nenávisti vůči kterémukoliv státu či jeho představitelů a potlačování názorů, které válku kritizují. Stalo se? Ne, samozřejmě, že ne. Podniká veškeré kroky vedoucí k dosažení urychleného příměří, jehož součástí bude i přerušení dodávek zbraní a poté jednání o spravedlivé míru. A to se svými evropskými partnery s cílem získat pro mír i vládu USA. Nic. Vůbec. Neodpovídá, jenom ten Pojar. Ne, my jsme jim to neposlali v tom smyslu, že bychom jim to zaslali tak, petice je hotová, tady to máte, ale přes ty média samozřejmě od té věci jako vědí a my jim to chceme předat, až budeme mít ještě o něco víc podpisů, ale cítím, že se lidi začínají jako regulérně bát v této problematice se vlastně ozývat, nebo i se k tomu jako veřejně vlastně přidat. Je celá řada lidí, kteří mě vlastně dali na takový příklad úplně neuvěřitelný. Já toho člověka nebudu jmenovat jménem, protože mu nechci jako přitěžovat, ale je jeden signatář, který je zároveň ředitelem galerie na menším městě, který je mezi těma, který my jsme uvedli, jako zvlášť jsme ho, jako řekněme, vypíchli mezi nějakou skupinou, jakoby že veřejně známých osobností, kam jsme chtěli dát právě lidi z regionu, tak no a ten mi potom volal, kromě toho, že má nějaké problémy se zaměstnavatelem, tak mě ještě ale volal i s tím, že umělci z té galerie, kde oni vystavujou, si jako na protest proti tomu, že on je pod tím podepsán. Že on je chci mír? Že on je chci mír. Takováhle atmosféra panuje, jo. Hmm. Tak si jako odnesli třeba ty svoje obrazy z té galerie z probíhající výstavy, jo. To je jako ty lidi jsou v tomhle tom úplně blázni. Jako blázni, skutečně regulérně už blázni. No. Dva fousy takže vynechám. Takže velmi oceňuji jako odvahu toho chlapa, že v tom zůstal. Jasně, dva fousy vynechám, přečtu ten poslední, protože se dostaneme trošku víc k politice ještě. Aby soustředila se na zmírňování dopadů války, inflace, drahoty a sankcí a zajistila skutečnou účinnou a rychlou pomoc českým obyvatelům a podnikům. To jsme vlastně u politiky, jak to teda ta současná vláda vede. Takže máme poštu. Podívejte, my jsme na to
takovým tom, v té sérii videí předvolebních, já jsem v minulých volbách kandidoval jako nestraník za sociální demokracii, protože jsem chtěl pomoct tomu, aby tam jako nějaká levicová strana zůstala v sněmovně. A taky jsme navázali nějaký ideový, ale i osobní vlastně už dneska přátelství s Janou Maláčovou, se kterou jsem si rozuměl, tu vaši diváci nepochybně. Já moc nemusím rádi, teda zase, nemaj, jako jo. Ale to nevadí, tak ne. Jsme na, tak prostě na tohle máme jiný názor. Ne, já myslím politicky. Jo, to je jasný, to je jasný. No, v jednom z těch videí jsme poukazovali mimo jiné na to, že pokud přijde prostě vláda, kterou povede ODS, tak že se znovu vrátí k privatizacím. A že bude prostě hospodařit záměrně co nejhůř ve státních podnicích, tak aby potom mohla ukázat, že nefungujou a aby je potom mohla pod cenou samozřejmě prodat. To teď vidíme, že se jako začíná velmi fest dít u České pošty. Česká pošta nepochybně je v mnoha ohledech problematický podnik, ale zároveň je to jako podnik, který vesměs takzvaně na západě, jak vláda říkala před volbama, patříme na západ, od té doby se teda spíš věnuje východu, ale řekla, že patříme na západ, tak tam teda jako pošta je obvykle státní podnik, protože zajišťuje nějakou základní obslužnost. Já to dobře znám ze Švýcarska, kde mám většinu rodiny. Zajišťuje nějakou základní obslužnost věcí i v místech, kde třeba se to soukromému biznisu prostě nedaří jako, nebo nevyplatí hlavně provozovat. To je docela podobný jako s dráhama, na který jsme tehdy taky poukazovali. No prostě jsou malé vesničky, do kterých jako se, buď můžeme říct dobře, tak dělejte si tam, co chcete. Silnice vám tam taky moc opravovat nebudeme, protože to se vlastně taky nevyplatí, protože tam jako přijede možná pár turistů a ty ať jedou na kole. Vlak tam zrušíme, uděláme cyklostezku a teď jako ty lidi tam co? Jo? Tak jsou závislí de facto na autech a pak tím pádem ve výsledku taky na třeba cenách pohonejch hmot a takových věcech. Čili buď necháme ten venkov jako vlastně vyhladovět tímhle způsobem, pak teda budeme zvyšovat zásadně prostě strukturální rozdíly v rámci celé té republiky a ten venkov v nějakou chvíli prostě jako ta vláda ho požene proti městům. No a nebo se budeme snažit v té republice to bohatství malinko jako snažit držet tak, aby bylo, jako, aby byly příležitosti pro to, aby vznikalo v různých těch regionech. Aby bylo rozprostřené. Doprava, pošta jsou jedna ty věci, které jako k tomuhle tomu přispívají. A teď jako se aktivně tohle to děje, tak pojďte, zrušíte prostě 10% poboček České pošty, teď jak ohlásilo vedení pošty v rámci nějaké restrukturalizace, propustíte 1600 zaměstnanců. Teď já si to umím představit dobře na Žižkově, kde jsem léta bydlel a věděl jsem, několikrát jsem vyhrál volby, tak tam je prostě teď nějakých 7 pošt, zruší se jich 5 nebo 6, teď ještě si to tam si to prohlížím, ten seznam, zbyde 1. Teď na té poště, jako tam jsou vždycky fronty, když tam člověk přijde. Dobře, můžou si lidi pořídit datovku, můžou si prostě používat jako soukromí služby. Jednak já teda nevím přesně, proč má vlastně stát přepouštět části trhu jako soukromému sektoru, když je to třeba ta výdělečnější část toho, z čeho ta pošta pak může v té Praze, ta výdělečnější se pak může dotovat ty pobočky na těch oblastech, jo? Na těch, v těch vesnicích, kde třeba to takový využití nemá. To musíte přece nějak balancovat, jako když dráhy pustí soukromí dopravce jenom na ty nejlukrativnější tratě, tam přijdou prostě o peníze a pak jako... To ani my přijdou... na pravici se nemyslíme, že se má zprivatizovat úplně všechno. Jo. Prostě pak přijdou zataženou rukou na dotaci. To je nějaké jako... věci si má stát ponechat prostě. Tak tyhle ty, super, tak jestli tyhle ty podle vás mezi ně třeba patřejí, což jsou věci, které zajišťují, jako podniky, které zajišťují základní obslužnost, tak tím lépe, tak v tom případě v tom máme shodu. No. Já to jako registruju, takže ta vláda má vlastně v tomhle tom bude mít v každém případě pravdu, protože když ten podnik bude fungovat, dráhy nebo pošta, když bude fungovat blbě, tak oni řeknou, no my jsme vám to říkali, státní podniky přece vždycky fungují blbě, takže čím blbě bude fungovat, tak tím větší oni budou mít vlastně nabito v té debatě, možná k tomu nějaká debata bude, uvidíme. Poslední téma. My na té naší straně politického spektra si uvědomujeme, že v posledních volbách propadlo 1 000 000 hlasů, což je strašná síla, a že bychom to neměli znovu dopustit. Takže samozřejmě na té naší straně probíhá nějaký kvás a Trikolora vyzvala jak parlamentní, tak i které neparlamentní uskupení k tomu, abychom jednali o tom. A vlastně se poučili paradoxně u koalice Spolu, že ti, co jsou menší, se mohou přidat k někomu silnějšímu, aby prostě vznikla jakási síla.
Matěj, jak je to na levé straně politického spektra? Protože tam také zůstalo spousta hlasů pod stolem. No určitě, tam jich zůstalo jednak za ČSSD, jednak za komunistama, jednak myslím si, že asi část voličů přísahy, taky jasně. Si umím představit, že by uměli si vybrat, když by vzniklo něco takže jako... Takže otázka, probíhá podobný kvas? No myslím si, že probíhá, aby odpověď zněla jasně, ale zatím neregistruju, že by to vedlo jako úplně k nějakému jako sjednocování. Něco inicioval Jiří Paroubek, to asi jste zaregistrovali. Sociální demokracie mám pocit, že se orientuje spíš jako do takové jako mírně, velmi mírné spolupráce, ale zároveň jako opoziční spolupráce s vládní koalicí. No, tam jako, toho se taky obávám. Tam jako neregistruju vlastně takovou tu zásadní že tam to není jednolitá parta, ale že tam jsou dvoje názory. Sociální demokracie jako je v tomhle ohledu samozřejmě ve složitý situaci, protože si jednak má za sebou historii, dlouhou historii vládní strany, to znamená, a teď nikdy nebyla mimo parlament, fakticky. Zároveň má na jedné straně Babiše, který jako sežral všechny voliče během posledních 10 let, na druhé straně se má jako vymezovat vůči vládě. Já i tu situaci nezávidím, absolvoval jsem s ní volební kampaň, tak jak jako náročný to v tom je, ale rozhodně se nevrátí jako pomocná síla vládní koalice. Jo. To bude strategie, která nebude podle mě fungovat. A rozhodně to bude teda podvod na voličích, pokud by fungovala, protože že tady jako vzejde pro tu levici jako něco, co potom se přimkne stejně k té vládní koalici a umožní její pokračovat. Ta vláda přece ztratí nějaké množství hlasů, jo, během toho volebního období zcela nepochybně, to se už děje. A bude potřebovat posilu. A jako byl by strašný podvod, kdyby tu posilu vlastně prostě dodala to, sociální demokracie. No, jo, to by byla jako to si myslím taky. To by bylo velmi velký, jako by byl velký podvod na voličích a myslím, že by to znamenalo konec té strany definitivní. Jo. To znamená to přeskupování sil. Podívejte, taky myslím si, že je dobrý zmínit ještě jednu věc. V čele komunistické strany dneska stojí někdo úplně jiný než představitelé, který v čele té strany stáli 20 let. Jo. 30 let. Vždycky se volalo potom, až se komunisti reformujou, tak pak se s nima třeba bude dát bavit. Tak teď je tam Kateřina Konečná, která je pro mě reformovaný komunista, zcela nepochybně, nemá nic společného s tím minulým režimem a je to hlas, který je podle mě politicky jako zcela legitimní. To znamená, předpokládám, že okolo ní se taky snad začne jako kolem nějakého názorového gravitačního pole, začne jako něco prostě spoluformovat. A pak jsou významní solitéři na té levici typu politologa Petra Druláka, typu ekonomky Ilony Švihlíkový. Myslím, že takovýhle lidi by nám pravice mohla téměř závidět. No, to. Protože, no ano, jo, ale, speciálně Petra Druláka, protože ale, ten... No, jeho analýzy jsou skvělé. No, ale jsou to jako jednotlivci, kteří jsou částečně propojení s akademickou sférou. Já jsem ho sem zval. Jo. Zatím jo, ještě odolává. Jasný. takže jako jejich úloha v tom si myslím, že je nezbytná, nepostradatelná. No. Matěj, jsem rád, že jste tu byl. Přeju vám na levici i nám na pravici, abychom to zvládli. Dobře. Protože by byla škoda, kdyby zase milion hlasů propadlo a byť jako víc fandím nám, tak si uvědomuju, že politický systém, aby správně fungoval, má mít obě nohy. To znamená tu levou i pravou. Musíme se pokoušet vracet do té debaty ne ten rámující narrativ, který tam je dneska, který převládá, který nám vnutil ten střed. To znamená, že na jedné straně stojí demokratie, na druhé straně stojí autoritáři. My jsme extremisti podle nich. No, a to já se fakt tak necítím. My musíme naopak vrátit do té debaty ten klasický, jako tu klasickou pravolevou debatu, protože ta se týká většinou reálného života lidí. Tak jo. Děkuju, že jste tady byl. Tak jo, mějte se, paní. Přátelé, naším hostem byl tentokrát Matěj Stropnický. Hezký den.